Krásný den, já vás zdravím u 35. dílu Brýlí od Hasmanů, co vidět. Dnes si projedeme první bobovou dráhu v našem pořadu a bude to bobová dráha v Janově nad Nisou. Bobová dráha je v provozu od roku 2006. Je dlouhá 900 metrů s převýšením 78 metrů. Délka vleku je 270 metrů. Pod drahou jsou pro děti připraveny také nafukovací trampolíny. To už je ode mě z dnešního videa vše. Já vám děkuji za sledování tohoto dílu a příští týden v úterý v 18.00 se na vás těším u dalšího dílu Brýlí od Hasmanů, co vidět. Tentokrát se podíváme do nedalekého Jablonce nad Nisou na Muzeum skla a bižuterie. Takže příští úterý v 18.00 se na vás těším. Mějte krásný týden.